Protože všichni vlastně jakoby divadelníci, nebo hodně ty divadla, který s takovou jako neuvěřitelnou realitou a vcítěním dokázali se stotožnit s těma různýma okresníma tajemníkama, svazáckýma vedoucíma a najednou ze dne na den hráli vlastně dizidentský hry Havla. Tak mi řekli, tak my taky budeme hrát Havla, ale toho komoušskýho. Končit, pozor! Pov. Protože jsme se dozvěděli, že on napsal, když byl na volně, takovou komunistickou agitku. Dopis píšeš? Trošku. Tu jako blbost, aby se dostali z kasáren, aby se pobavili a aby si vlastně z těch lampasáků, z toho systému udělali srandu. Mám 3 pokusy. Když se nepovede, budeš za Úsvitu popraven. Já jsem tehdy se byl u něj vyzvednout. Jako Rukopis. Sobě rukopis. Udělala, No, že je to divadlo Sklep, tak k vám bych to teda směřil. Tak bych to nikomu nedal. To mi nikdo nenapadl. Žij! Pak přišel i na premiéru, říkal, že tu hru teda příliš nepoznává, ale... Podzim mi zaťuká kaštanem na helmu a bláto v Kanadách zadělá